Vážení přátelé, o čem si teď tady budem povídat a co se tu bude dít, to je pro mě naprosto španělská vesnice. Za chvilečku uvidíte proč. Ano, Máro, máš pravdu, drž si svého Teddyho a já bych ráda představila našeho dnešního hosta, jejím paní Dana Hrnčířová. Vítáme vás u nás. Dobrý den. Danuško, vy jste si sebou přivezla tyto nádherné vaše produkty, jsou jimi svetry, šaty, co to, tohle je asi další, takový až skoro takový kabátek. Z čeho všeho vyrábíte tyhle ty svetříky? Svetříky vyrábím z angory. Uh-huh. To je angora, tenhle ten červený. Ano, tento červený je angora a tento tyrkysový je mohér. No mě by se úplně chtělo říct, že to vyrábíte z cukrový vaty. Je to tak krásně nadýchané, lehoučké. To ne, ale každý svetřík se uplete. Uh-huh. A potom se to češe speciálními kartáči. Uh-huh. Jedno to učesání tohohle svetříku trvá asi tak týden. No to je pěkná práce. No, takže práce... jak dlouho třeba pletete ten svetr? Svetřík mám třeba za 8, za 10 hodin upletený. Takže jeden svetr a pak týden česání. Je to teda práce taková dost jako namahavá i fyzicky, protože je to jak když složíte asi 100 metráků uhlí lopatou. Že teda opravdu každý ten vlásek a každou tu nit musíte učesat. Aha. Zvlášť, protože angora vlastně je králík. Uhum. A králíka, když vidíte v králikárně, je krásně chlupaťoučkej a potom to zpracují do takové nitky, do vlny jenom, aha, do takovéhle, no ale toho králička zase musíte pěkně načesat, aby zase byl... Takže ho rozčesáváte. Zase ho rozčesat. A čím ho rozčesáváte? Jsou na to speciální kartáče, používají se na angoru nebo na mohér, někdy použiju i kartáč, co mám na foukání vlasu, když je to z více nití a nejde to rozčesat. A ty mi řekněte, ty vaše svetříky a tyhle ty všechny věci, které děláte, to děláte na zakázku? Nebo, Dělám i na zakázku. Mám teda jednoho exkluzivního zákazníka, který teda každý rok si bere tak 5-6 svetrů. Uh-huh. Svetříky miluje, vždycky, když ho přesvědčuju o tom, že bych mu upletla i jiný, nějaký copany, nebo ne, já chci jenom vaše chlupáčky, já nechci jiné svetříky. Takže ať kabáty s velkými límcemi, v pánském provedení ze zipy, prostě se vším všudy. Aha, takže může být i pro pány nejenom dánské oblečení? Může. Je v pánských barvách a i v pánském střihu, v pánském provedení. Takže jakým způsobem vás mohou naši diváci oslovit? No, já mám většinou, jako mám facebookové stránky, ano, mám na znění všude čepičky a oblečky pro velké a malé človíčky. Takže, protože dělám od takového až po ty úplně ty dvoumetrový, ty ano, největší. A nebo webové stránky máte? Webové stránky nemám. Takže čistě hlavně, nemám. A hlavně Facebook, ano. Ano, a lidi se mě většinou ozývají, protože dávám občas na nějaké portály, tak se mě ozývají sami na moji e-mailovou adresu, protože chtějí poslat, jaké výrobky mám, jaký mám výběr a z čeho můžou vybírat, protože tyhle svetříky se nedělají jenom třeba v jednobarevných, ale jak vidíte, ano, dělají se i v pruhách. Dělám i z angory, dělám v pruhovaném provedení, což je velice módní dneska, takže mají jako si myslím barevně i střihově dost velký výběr. Tak nám prozraďte ty e-mailové stránky, kde mám teda respektive e-mailový kontakt. E-mailový kontakt mám daselik@seznam.cz. Dobře. Takže. A já se ještě zeptám, když třeba bych chtěla nějaký svetr, třeba černou, zlatý, dejme tomu, jak dlouho trvá, než mi ho vlastně dodáte? Vy jste říkala, den zhruba pletete, týden vyčesáváte, ale někdy se asi čeká na barvy. Na barvy nečekám, protože vlastně mám Helenku Smrkovskou, svoji dodavatelku velkou, takže ona je schopná mě během 3 dnů materiál dodat, ale... Nejhorší je právě ten materiál, že někdy to jde hezky a někdy to i nejde. Někdy to byl zlobivý králík a nechci vám chlup. Ano, nechce poslouchat. Takže je lepší třeba s měsíčním předstihem? Nedávám s měsíčním předstihem, pokud nemám těch zakázek jako hodně, většinou se s lidmi domlouvám, ale dávám tak dodací lhůtu 10 dní. Dokonce?
Takže to se dá stihnout ještě před Vánocem? Dá se to stihnout. Dělala jsem svetr, který jsem začínala v loni 22. prosince a 24. odpoledne ho měli hotový a byl dvakrát tak větší než tenhle ten. No, tak. A taky z tohohle materiálu a takhle učesaný a ještě chtěla paní čepici a rukavice k tomu. Tak to jste vyčesávala non-stop do Vánoc. Takže i rukavice no, z Angory. Ano, ano. Dělám i česané rukavice, i čepice k tomu dělám, když si někdo přeje. Vymyslel si třeba někdo ještě něco úplně zvláštního? Když si jmenujeme svetry, šaty, ty rukavice, čepice. Třeba chtěl někdo spodní prádlo, jako mít kundele. Vymyslel. Teď mám zákazníka, kontaktuju, tak nějak si s ním dopisuju chvíli a přesvědčuju ho o tom, že to nejde. A on teda, že si jako materiál sehnal, že si sehnal mohér, ale že teda má půl kila, jestli by mu to stačilo na kamaše. Kamaše? Že by chtěl takhle česaný kamaše, protože bral ode mě pro maminku i pro svoji přítelkyni, měl ode mě svetry. Jsem mu říká, že když teda kamaše, tak jedině z Angory, protože mohér je takovej, jako je to ostřejší materiál, jo, a na holý tělo. Víc kouše. Kouše. Ano. Kdežto ta Angora je příjemná. Vlastně v Americe se tyhle svetry nosejí i v létě, když je 40 stupňů tepla, protože tohle vlastně je termosvetr. V zimě ho můžete nosit, když bude 40 stupňů mrazu a nebude vám zima. Jo, záleží na tom, tenhle třeba je dělaný jenom ze třech nití, ale když třeba dělám z osmi, tak to už je kabát, to je kožich. Jo, a v létě, když bude 30 stupňů tepla, jo, tak vám zase udrží prostě to tělo tak chladný, jak ho potřebujete a nebude vám teplo. No vida. Tak to se vracíme. Kdysi dávno ty naši předci, když nosili pořád jedno a to je též oblečení, ať bylo léto nebo zima, když se dneska díváme na nějaké ty dokumentární filmy, na kterých to je zachyceno, říkáme, jak by mohlo stačit, že jsou prostě v minus 30 oblečení jenom v té kůži. Ano, něco na tom je, no. Tak všechno je to otázka termoregulace. Paní Dano, my vám tedy děkujeme za návštěvu. Já taky děkuji. Věřím, že po zhlédnutí naší reportáže se vám ozve spoustu lidí, protože tyhle ty, třeba tenhle ten rudej angorský ruláček je úplně úžasný. Mě zajímají ty kamaše, no. Říkám, vzpomněl jsem si hnedka na Jirku Korna, když měl takový období, kdy nosil ty legíny a přesto takovou jakože sukni a hábit, tak možná, že by pro změnu svého šatníku uvítali možná něco od vás. Neskoušela jsem kamaše, ale bude s tím asi trošičku problém, jak to vymyslet, protože všechny tyhle ty výrobky, které tady jsou a vůbec všechno musíte plíst v celku. Nejde to nikde prostě posešívat, jo, nebo to, protože potom ten speciální kartáč tím, že je ostrý, tak všechno ty švy vlastně, které byste posešívala, tak to všechno udělá takovýhle veliký díry. Aha. A nejde to prostě. Jo. Ještě se zeptám jenom, pouští ten svetr chlupy? Ne, takže Angora je zvláštní i tím, že kromě toho, že hřeje, chladí, tak je nepouští chlupy. No. A ještě navíc se pere teda jenom při 30 stupních, pere se v šamponu v dětským a když vyndáte svetr z pračky, necháte ho usušit a jenom ho přejedete kartáčkem na ruce, takže je zase takhle krásně načesaný, načechraný. No prosím, tak další inspirace na vánoční dárek je tady. Děkujeme moc krát. Naschledanou. Děkuju, naschledanou.